OK, zdravím vás dámy a pánové u dnešního videa z Microsoft Flight Simulatoru 2024. Máme tu druhý video z té hry. A co se stalo? Během toho, co jsem nevydával, co jsem to nehrál. Dnes je to druhý den, co vyšla tady ta hra a už to plně funguje, nebo aspoň mě to plně funguje. A i ten hlas, co zaznívalo v minulém videu, tak je pryč. Vyřešil jsem to tak, že jsem šel tady do sound, do normálně nastavení, generál, sound, a tady si musíte dát sluchátka, čím to posloucháte, a potom mikrofon a pak vám to už by nemělo mluvit, nebo aspoň takhle jsem to já měl. No a jelikož jsem to restartoval tu hru, takže tu máme spoustu tady krásně konečně letadel. Máme tu Airbus 319 od Latin VFR a potom tu máme samozřejmě ještě, počkej, tady někde to je nějaký další šunky. Jo, třeba tady máme Boeing 767 od Captain Sim, to samý 777 a potom někde jsem tady viděl, jo, tady Boeing 737 Max Braddock. Snažil jsem se to nějak vymazat, nevím, jak to mám vymazat. Dělal jsem všechno, co jsem mohl, ale prostě mi to nejde vymazat. Nechci to tu a nejde mi to, tak nevím. Každopádně chybí mi to ještě PMDG, Phoenix a Fly-by-Wire. Na to si asi budeme muset ještě počkat, nebo nevím, jestli to restartnu a zase zapnu, tak jestli to tam dá, nebo fakt teď nevím. Každopádně tohle video není o PMDG, ani Phoenixovi, ani Fly-by-Wire. Tohle video je o představení nových letadel, co tu máme, což je tady Boeing 747-8. Ne, počkej. Ne, to už je, mám pocit. Ne, to je nový. Minule jsme měli pro cestující, tohle pro nákladní, takže to si vyzkoušíme. Dále tu máme Boeing 747-400 Dreamlifter, potom Boeing 747-400 na požáry, Boeing 737 Max od normálního Asoba, budu mít normálně 3 Maxy od Braddock Asoba a od iFly normálně. No a potom ještě hlavní hřeb tohle večera, což je Airbus Beluga XL, taky těším se na to a samozřejmě Airbus 330, konečně. Spousta lidí si to vychvaluje, tak uvidíme, jaký to bude. A samozřejmě potom tu máme Airbus 321 normální asi a Niočko, to normální nebudeme zkoušet, jelikož tu už máme Fenixe. Takže si vyzkoušíme jenom to Niočko, potom tu máme tu V2 od Inibuilds, to taky zkoušet nebudeme. Takže si vyzkoušíme jenom tady, co jsem říkal. Začneme pěkně gentlemansky a to od Airbusu. Začneme tady Airbusem 321 Neo. Když tu dáme konfiguro, tak tu máme variantu, máme tu Neo s různýma asi motorama a s různou asi délkou, tohle je asi to nejnovější, máme, zkusíme asi toto Neo, Neo Leap se to jmenuje, ale nechci mi to načíst, to letadlo koukám. Tady máme nějaký statistiky toho letadla, na to vůbec koukat nebudu, protože to není pravda, protože tady píšu max altitude 13 000 feetů, to si nemyslím úplně. Můžeme to vybrat i liverku, jo, teď jsem to ukázal konečně. Já bych se chtěl podívat do Prahy, protože tam mám scénérku, tak uvidíme, jak to bude vypadat. Takže si tu dáme třeba něco evropského, co tam lítá do Prahy. No, třeba tady dáme Finnair, je to jedno. No a my si tady krásně vybereme Prahu. Když se na to podíváme zblízka, tak můžeme asi vidět, že to je úplně jiný než minule. No, podívejte se na to, je to krásnější, takže je tam vidět, že máme tu scénérku. Každopádně já se zase hodím na runway, protože asi nemá úplně cenu se hodit někam do gateu. Koukám, že buď ta scénérka, když tak Orbex. Úplně. Nevím, jak se to prostě čte, ale víte, co myslím. A tady prostě nemá tu taxi wait, jo, tady vždycky, nevím, jestli on třeba bude, koukneme na to schválně, jdeme na to. Tak, ready to fly. OK. Co hlasité to je, nebudu kecat. Ladies and gentlemen, we now ask for your attention as we demonstrate the safety features of this aircraft. Každopádně dáme si tu samozřejmě den, aby jsme si to užili a taky něco i viděli. Jo, throttle funguje, koukám asi na výbornou. Tak teda koukneme ještě na tu scenérku, jestli to Orbox scenérka. Ale já chci tu svoji, což je Tail Strike. Ale tohle asi taky jde na začátek, to určitě jde, určitě lepší jak to minule. Kdo neviděl minulý videjko nebo první videjko z té hry, tak se na to určitě podívejte. Tak jo, můžeme teda jít na to. Nebudu tady řešit nějaký ty věci technicky, jako jsou světla, tohleto, prostě letíme. Máme toho dneska ještě hodně, takže
bych mohl teda nejdřív odbrzdit, tak a wow, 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 je to docela živý a teď to nechci vůbec zatáčet třeba, a teď zase jo, hej, tak what the fuck, a teď ne, zatáčej, no nic, tak letíme, tak ten radar teda asi budu muset ještě dovylepšit, podívejte, já teď nemám nohy na radaru a koukejte, co to dělá, už ne. Už to skončilo, tak WTF, tady krásně můžeme koukat i pohledu cestující, ale jo, já koukám i po tom světě, jestli se něco změnilo nebo ne. A teda, abych řekl pravdu, tak upřímně mi moc nepřipadá. Jako ten radar je hodně divoký, jo, ten budu ještě muset asi dovyladit. Ale naše první přistání s konečně letadlem, tady krásně s Airbusem 321 NEO. Tak, dáš down reverse. Reverse, jsem chtěl říct reverse, ale bombička. Ten radar ovšem, to je topovka. Je to tak. Tak, Airbus 321 NEO máme. Ty zvuky byly dobrý. I když jsem v 321 NEO nikdy neseděl, tak nevím, jaký to má zvuky. Po technické stránce uvidíme, až s tím dáme nějaký let. No a teď dáme, pánové. Teď konc je čas na Airbus A330. Rovnou tu dáme konfigurovat, protože já chci 30, ale jakoby ve verzi 300, což si tady dáme GE motory, ne Rolls Royce, ne Rolls Royce, ne Rolls Royce. Tak, a jaký tu máme liverky? Aha, je zajímavé, že to je Malajzia a je přitom je to Koreán, dobře. Nevím, tak si tu třeba dáme Koreanér. Nebo spíš víte co, dám si tu Kálem. Samozřejmě je tu verze i 200. Tady máme Rolls-Royce verze 200. To si nebudeme ukazovat, protože to je skoro to stejný, jenom je jiná velikost toho letadla. Tak, zase opět se dáme do Prahy, protože nemyslím, mám nějakou jinou scenérku. A upřímně se bojím jít někam jinam, než Prahy. Tak, jsme teda tady, ty textury, pozor. Ne, dobře, on to jenom chtěl se načíst, ale jsme tu. Nazdar, kámo, ty mi prej budeš dneska dělat společnost. A upřímně nevím, jestli ten radar blbne kvůli jemu, anebo kvůli tomu, že to mám blbě nastavený. Jako tady mám sensitivitu všechno na nule, tak teda nevím. Nevím teda, jestli to povinný mít tady toho kopilota, nebo ne. Stroček, tady krásně, taky funguje. Tady ten panel vypadá jako v A330, tak uvidíme. Snad to teda bude lepší jak od Aerosoftu, ale mělo by. No nic, nebudeme to asi zdržovat. Odbrzdíme tu a jdeme si poslechnout zvuky, protože si myslím, že budou fakt dobrý. Poslouchejte se mnou, sice možná zase vyjdu z dráhy, ale ty zvuky tu bude hlavní. Jdeme na to. A koukám, že trotlo tu nemám nastavený tady. OK. Radar se zjevně zdá být v pohodě. Tak a jsme nahoře. Tak já to takhle stěším, abyste mě slyšeli. Krásně. To trošku trvá, než se ty kolečka dají nahoru. Paráda, paráda, krásně. Ale ten trotl to musím ještě nakalibrovat, no. Ale zvuky se zdají být dokonalý, tak uvidíme, jak to půjde. Koukám, že ve vzduchu ten radar pěkně řádí. Doufám, že to neděláš ty, jinak dostaneš za uši, jako. OK, let's go. Tamhle můžeme vidět Karlštejn, mi to ukazuje, já si ty ukazatele vypnu a vypnu si i tady to, co můžete vidět, jako asi úplně to nepotřebuju. Konečně máme v Microsoftu super A330, takže můžete čekat nějaký dobrý lety, už mám nějaký asi jeden let napsaný od vás samozřejmě. Samozřejmě to bude trošku ještě trvat, než poletíme první let v tady týře. A teď absolutně nevím, kde je dráha. No tak si na to samozřejmě povolíme tady tablet. Samozřejmě satelit to nesmí chybět. Tady ten tablet bych chtěl vyzkoušet určitě. Určitě poletíme náš první let, ale poletím ho já, nebo to podle vás, aby jsme si to nejdřív odzkoušeli a poletíme podle tohle tabletu. A koukám, že se to má i třese to letadlo, to je hustý. Pak už se těším na lety s tím letadlem. Těšil jsem se na to od doby, kdy jsem nastoupil na hraní Microsoftu 2020. No tak to nebude butter, to nebude butter. No ani teď konc, co reverzi? Reverzi neukážu, protože to tu nemám nabindovaný. Tak, 330 máme, perfektní zvuky, perfektní všechno. Ještě teda to nevím, jako nebudu to hodnotit, jako když vydává někdo nový letadlo. Jenom tak pocitově, finální hodnocení si dáme každopádně, až s těma letadlama poletíme. Tohle jenom takovou na ukázku, jak to tady všechno funguje. Tak, teď nás čeká
Beluga, na to jsem hodně zvědavý. Tak, jsme tu a co je toto, prosím? Mně se jako vyplo celý letadlo, nebo co s tím je? Ale front cargo, ukáž. Aha, už se mi to nažhavilo konečně. Yes, už se nám to normálně otevírá. Jako upřímně nevím, jestli takovýhle kokpit má Beluga. Já jsem si to nedávno vyhledával a takovýhle kokpit fakt nemá. Ona má nějaký starší kokpit, takovýhle nemá, ale... Hej, já si stěžovat nebudu, aspoň je to pro mě přehlednější. Ale máme tu krásně otevřenou... to... hlavu. Equipment, tak počkej, tohle asi je na to, že jo, já tady bych tam chtěl něco dát. Jo, takže teď se to jakoby otevřelo a můžu tam jakoby něco dát. No jen třeba to půjde na zemi, až budu vyplý motory, teď to samozřejmě zavřeme. Dokonce to podporuje i Simbrief, což je dobrý, protože se mi nebude sedět ten tablet, tak tu mám ještě Simbrief. Ježíš, to se zavírá, ty vole, půl, ne normálně. Co tady krásně tohleto, máme to nemáme to nakonfigurovat. Tak, teď by jsem to měl mít kalibrovaný, tak ukáž. No nic, my teda odbrzdíme a jedeme teda vstříc. Zase, užijte si zvuky. Nevím proč, ale tohle je strašně hlasitý. Podívej se, co to dělá, ty kráso. A nevím, jestli to fakt je tím nastavením, anebo prostě, že tu mám vedle sebe kopilota. No a tohle je stol, protože radar. No, zajímají mě dvě otázky. Jak to mám nastavit? Můžu si vyndat nebo odstranit toho kopilota? To jsou otázky, na které bych rád znal odpověď, jakoby. Nic, my tu teda zkusíme Boeing 737 Max od normálně Asoba. My tu máme dokonce na výběr, jestli business a nebo pasažers, to je pěkný. Tak a zase si tu dáme, počkej, bude to schválně asi to nebude, znovu není to Smart Wings. Víte vy co, zkusíme si tady dát United Airlines a zkusíme jít někam do Ameriky. Třeba Los Angeles nebo San Francisco, ne, Los Angeles mě zajímá. Los Angeles od pohledu vypadá líp, zkusíme tam schválně nakouknout. Jo, vypadá to o mnohem líp. No, jak se to teda vezme. Určitě to bude chtít nějakou scénerku, to je jasný. Prostě co to je, kámo, co to je? Radar koukám, že tu furt zdobí. Ale jako tady rovnou říkám, že na iFly to nemá určitě. Jenom ho tu půjdeme vyzkoušet tak na okrasu, protože aby jsme to dodělali, ale na iFly to každopádně nemá to určitě. Takže odbrzdíme, koukám, že Airbus Quadrant mi to detekuje krásně. No a je to v haj. Zvedej to, honem. Ajajaj, ojojoj. No tak, druhý pokus a teď to najednou funguje. Tak už nefunguje. Dělej, hleď nahoru, prosím. Odlep se od té země. No, tak se to viděli i slyšeli. Asi tady nemusím co představovat, prostě iFly. Jako neříkám, že tohle je špatný, ale já prostě budu lítat jenom s iFly. Je to dobrá náhrada za iFly, když si nikdo nechce kupovat. Já si myslím, že ano, je. No ty vole. Jau. Asi první landing, kde jsem nevyjel z dráhy, asi. No, upřímně je to docela velká sranda a nesranda. Už tu natáčím hodinu, ty kráso. My se půjdeme krásně podívat na Boeing 747-8 od taky Asoba a je to nákladní. Myslím, že tam pasažerský asi není. Ne, také, tak paráda. A my zkusíme nákladní, protože to tady asi ještě nebylo. No, zatím to zní jako normálně ve 2020. Oh shit, já tu nemám vlastně na 4 motory, no tak to asi GG. To asi nejde nic, ale ten model vypadá asi nějak takto. Jo, a za mě je asi v pohodě. Zvuky a systémy to podle mě bude mít jako z normální 2020, takže tady vlastně není co ukazovat. Tak a potom tu máme poslední dvě letadla, což je Boeing 747-400. Asi na to můžeme to dát i pro pasažery nebo prostě něco takového. Nevypadá to úplně, takže tohle je prostě vyloženě jenom na požáry hasit, což bude asi v kariéře. Yes. OK, vítejte ve Frankfurtu nad Mohanem v Německu. Jo, takhle nějak to letadlo vypadá. Za mě asi taky v pohodě, prostě je to hasící. A tamhle za náma můžeme vidět Frankfurt, který nevypadá úplně zas tak zle. Kokpit vypadá taky dobře. Tablet tu teda žádnej nemáme. Schválně co zvuky. Schválně poslouchejte jenom dva motory, protože na 4 to nemám.
Jako je tam náznak toho těch jiných zvuků, ale furt to má takový hnusný zvuky, jako to má 747-8, no, takže tady asi taky nějak to úplně nevidím. No a poslední tu máme Boeing 747-400 Dreamlifter, což verze je taky jenom jedna. No a pojďme si to vyzkoušet. No, nuž dobrá, vítejte v Londýně na Heathrow. Ale jo, je to lepší jak ve 2020 tohleto letiště. Jako Praha tam určitě nepatří, ale tohle a Frankfurt tam určitě patří. Tohle nebude úplně letadlo mých snů. Jak můžete vlevo vidět, tak mám skoro ty dva motory full power, nebo mám je full power. A když to zesílím, tak to vidí, tak to slyšíme jenom tohleto letadlo, ale Dreamlifter, kde je? Ty zvuky, co jako? A tohleto je jako taky co? A ty motory? OK, to je, vole, nevím, 50. úhelník. A ty kola? Aha, dobrý. Ani z kokpitu prostě neslyšíme zvuk motoru. Ani zvuk prostě tlačítek, jo, takže tohleto letadlo je celý špatně. To nemá ani cenu prostě zkoušet, bez tak se to ani nerozjede. Jo, pozor, tak se to rozjede, ale ty vole. No tak jedeme zpátky do gateu, tak jo. No, toť asi vše k tomuhle ukázkovému videu letadel. Těším se na let s Airbusem 330. Určitě mi pište lety, budu za to fakt rád, protože jsem se na to moc těšil. No a když ty ukázky těch letadel nebyly nic moc, tak věřím, že až si dáme s nima samostatný let, takže to bude dobrý. Vypadají texturově i systémově fakt dobře. Až samozřejmě na to poslední, na toho Dreamliftera, to bylo naprosto strašný. V příštím videu asi půjdeme už na career mod. Máme toho tu fakt hodně a máme teď hodně času, takže bych vůbec nespěchal na tady ty věci. Kde už tu máme nějaký challenge, a to je Grand Canyon, nějaký závod, nějak low altitude z Pyrenees. Nevím, co to je, s nějakou stíhačkou, perfektně přistát na helipadu s vrtulníkem, OK. Můžeme se na tohle všechno podívat, ale nebude to hned, máme dost času a radši počkám ještě, než to bude 100%, protože to totiž nevypadá na 100%. Tak jo, doufám, že jste si video užili, dejte tu like, odběr a taky bych chtěl poděkovat všem členům tohle kanálu, speciálně FlyOndrovi za jeho neskutečnou podporu. Připojte se na náš Discord, který je dole v popisku, no a my se uvidíme u dalšího videa. Tak zatím. Tím čus.